Emilko. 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 Emilko! Sei un svante? No. Bratta. Sei. Quanto sei? Sei un svante? No. Va. Tra. Apriamo il trece. Tra. No. Che? Non si blocca. No. Love. Raus. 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 Moment. Komm. Fünfundzwanzig. Rauf. Zwölf. Rauf. Sieben. Jordan. 160. 43. 13. 2. J. Fünfzehn, Himmelblau. Komm. Fantastisch, Herr Kommandant. Erstklassige nordische Rasse. Ein wunderbares Mädchen. Woher bist du, mein Schatz? Aus Mähren. Danke. Aus Mähren. No tak to jsme krajani. Já jsem ze Šumperka. A já tam mám drogery. Ukaž ruce. No, ukaž ruce, nemusíš se ničeho bát. No. Ty jsou od maminky. Můžu si je nechat. Ty můžeš všecko. Blonde. Äppele, päppele, Tierchen, Pfeilchen, Äppele, päppele, Pum.
jsem házel, on bobky sázel. Ten zíny, já viděl šíny, já viděl vlka, on byl potomka, já za ním házel, on bobky sázel. Ten zíny, já viděl šíny. Ine mine, minke pinke, vade hode, vojve tojve, vingle vage ve. Etchen detchen, ditchen datchen, dingla vingla, vitchen vatchen, dingla vingla, uf, uf, das bist du. Ine mine. Hände! Und jetzt aufgepasst, liebe Kinder. Wie spät mag's sein? Sprich, Schwein. Ein Viertel vor sieben meckern die Ziegen. Schon so spät? Sprich, Pferd. Do pesu, já tam za ní polezu, kudy ona, tudy já, až ji chytím, bude mát. Cholera, Emilko, ticho. Hier muss man nur Deutsch sprechen. Chtějí z nás nadělat frice. Staré krone, neudaj jim si to. Nikdy. Der zwei, bleibt ohne Abendessen. Co vaši? Jsou naživu? Ne. Promiň. To nic. Tašku. Já vím. Emilka, słyszysz? Co jest to? Może. Liebe Kinder, dnes bude korunováno vaše úsilí mravenčí práce celého roku. Nebudete hrát pouze starou německou pohádku o Sněhurce, ale o svůj příští osud. Neboť mnohým z vás se dostane té cti, že budou vybráni do vzorových německých domácností. To! Proto se snažte, ať neuděláte hanbu našemu domovu, ani mně, a hlavně sobě samotným. Rozuměl? Jo. Kdo něco schválně zkazí, bude zařazen do převýchovného kurzu od začátku. Jasné? Jak slunce. Es war mitten im Winter, da saß eine Königin an einem Fenster und näht. Ico, jak nám je schnell, Witwen? Smutno, mein Prinz. Kam nás asi odvedou. Już to sobie wypatrzyłem. Chodź. Widzisz tego okulara? Wygląda niegroźnie i ta jego baba też. To si jen myslíš. Zobaczysz, zaniosę jej bukiet, pocałuję w rękę i gotowy. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr seid die schönste im Land. Da war sie zufrieden, denn sie wusste, dass der Spiegel die Wahrheit sagte. Aber Schneewittchen, weiß wie Schnee, rot wie Blut und schwarz wie der Ebenholzrahmen, wurde von Tag zu Tag schöner, schöner als Schneewittchen. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, aber Schneewittchen ist tausendmal schöner als ihr.
Da rief sie einen Jäger und sprach: Bringt das Kind hinaus in den Wald. Du sollst es töten und mir Lunge und Leber zum Wahrzeichen mitbringen. Prawna niemiecka pohádka. Nie bój się. Ja cię uratuję, jestem przecież księciem. Uwolnij cię. Ja wiem, Staśka. Pohádce. Und als er den Hirschfänger gezogen hatte und Schneewittchens unschuldiges Herz durchbohren wollte, fing es an zu weinen und sprach: Ach, lieber Jäger, lass mir mein Leben. Ich will in den wilden Wald laufen und nimmermehr wieder heimkommen. Lauf hin, du armes Kind. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Frau Königin, ihr seid die Schönste hier. Aber Schneewittchen, in den Bergen bei den Zwergen, ist noch tausendmal schöner als ihr. Raus! Darauf ging sie in eine verborgene Kammer. Schöne Äpfel. Ich darf keinen Menschen einlassen. Mir auch recht. Meine Äpfel will ich schon loswerden. Da. Einen will ich dir schenken. Nein, ich darf nichts annehmen. Fürchtest du dich vor Gift? Siehst du? Da schneide ich den Apfel in zwei Teile. Den roten Backen. Isst du? Den weißen werde ich essen. Und die Tiere kamen auch und beweinten Schneewittchen. Es geschah aber, dass ein Königssohn in den Wald und zu dem Zwergenhaus kam. Lass mir den Sarg, denn ich kann nicht leben, ohne Schneewittchen zu sehen. Ein wunderbares Mädchen. Oh Gott, wo bin ich? Du bist bei mir. Ich habe dich lieber als alles auf der Welt. Du sollst meine Gemahlin werden. Celý rok se připravujeme a teď nevadí, tohle. Nevadí, to se mi právě líbilo. Svoje věci si zbalila sama. Moc si toho brát nemusí, raději ať k nám nepřiveze nějaký hnus. Oh, herr Lager, komandant, vyžadujeme absolutní čistotu, tím jsme pověstné. To je správně. A nohy má dobré? Jak myslíte nohy? Chodí tu mi. Jistě. Projdi se, Emilie. Ich nehme das Kind. Kolik stojí? Uznávací poplatek je 50 marek symbolicky. Víte, jenom přezůvky, symbolika, pracovní záctěry a... A tohle... Tohle, to je pro váš Kinderheim. Děkuji vám za všechny věci. Stvrzenku. Jistě.
ne, Witchen. Pojď sem. Frau Kramer. Chodit jste ji naučili, ale mluvit nedovede. Trucuje vzpůrné děvče. Ještě tu neuronila ani slzu. To mi vůbec nevadí. My si ty vzpůrné skrotit umíme. Promiňte, Herr Lager, komandant. Vaše ctěné jméno. Kukuk. Oto Kukuk. Co se děje? Vám se na to něco nelíbí, nebo co? Ne, naopak, Herr Lager, komandant. Veliká čest pro náš ústav, že jste přišel vy osobně. Tak jdem, Schneewittchen, jdem. Slyšela jsi? Běž s panem komandantem. So ein Glück, dostaneš se mezi elito, tak běž. Ne, s kým nechci. Geh zur Hölle, du schmutziges Schwein! Dirne! Co to znamená, Frau Kramer? Přejete si, abychom se spolu seznámili trochu důkladněji? To děvče patří přece mně. Promiňte, Herr Lager, komandant. Ujeli mi nervy. Zakopla jsem. To doufám. A Hitler? Heil Hitler! Když se rozloučit se svým kamarádem? Co? Pěkná kámoška. Mlčet. Máte tady svinčík. Zítra to auto umyjete, aby se blejskalo jako nový. Vemte si to k srdci. Verstanden? Běž nahoru. Máš tam malé překvapení. No běž. Šup, šup. Běž. Pospěš si, utíkej. No utíkej.
No a jsme doma, Frido. Guten Abend, gnädige Frau. Tak to je on. Frido, představ si, že mi dokonce dali i stvrzenku. Zaplatil jsem 50 marek. A teď je to děvče naše. Musím říct, že má vynikající parametry. Die erste Klasse. Pojď sem ke mně. No, ne, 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 ne. Pojď, pojď. Blíž. Oči má jako poměnky. A přitom se narodila v Čechách. Ne, Miše z Gezingu. Katolička, co? Jako ty, kdysi. No. Frido, a zas... vy jsou vaší panenkou Marii. Řešíte, vyspovídáte se a jste zas bez poskvrnky. Ne jako my. Luteráni. Nech toho, Frido. Určitě máš vši. Ne, paní. Nemusíš mi říkat, matko. Stačí milostivá paní, ale v žádném případě frau Kukuk. Banda! Buď pořádná a čistotná. Myslet si můžeš, co chceš. Žádný lísteček, rezbička, nic? Ne, nic nemá. Moc pěkné děvčátko. Ty se nestarej. Dusím se tu. Chci odtud. Všechno spálíš. Nesmí si nechat nic, co by jí připomínalo minulost. Okamžik. Ty náušnice. Bando! Dej, musíš je dát. No. Teď je to v pořádku. Nepláč. Dostaneš od nich nové. Ty byly od maminky. Maminky? To ty nie jesteś Niemką? Ne. A jak ty się nazywasz? Emilka. A co z twoimi rodzicami żyją? Tatínek ne. O mamince nic neví. Pomodlíme się za nich, dobrze? Andělíčku, můj strážničku, opatruj mi mou dušičku. Aby vždycky čistá byla. Já už to dál neumím, Vando. Cicho, Emilko. Tu nevolno mluvit po česku, špí už. Okamžik. Prosím. Bombony bych prosil. Jistě. Ne, tam ty. Ano, prosím. Ne, ty vedle. Ah. Tak. Prosím. Ah. Tak je to v pořádku. Promiňte. 10 deka, prosím. Ano.
16.70, halt! Poslyš, ty nějak kulháš? Ne, to já od malička, Herr Lager, komandant, to zase přejde. To pochybuji. Povolání? Průvodčí, říšské dráhy. Spekulace? Ne, podal jsem vězňům do vagónu chleba. To byla smůla. Luterán? Ne, katolík. Katolík. Teď už tě to nepřejde. Stoj. A tamhle, ještě trochu. Trošku to zaber, no. Dobře. Teď se hezky otoč, ano, otáčej se, tak. Tak, stůj. Dobře. Oto? Je to skvělé. Aspoň se otoč. No. Ohromně jí to sluší, jen počkej. Celá zedlic s námi bude zále. Dobře, tak pod blížkem. Über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindlicher Kampfverband. Und nun setzen wir unser Programm fort. Ode dneška budeš Ingeborg. Je to staré severské jméno. Pamatuj si to. Ingeborg Kukuk. No? Frido, ty máš znamenitý vkus? Znamenitý, ohromně jí to sluší. A kde pak si vzala ty náušnice? Ty první to svinstvo, kdo ti to dal. Promiň, Frido, já už mlčím. To stačí. Můžete jít. Viděl jsi to, ani nám nepoděkovala. Je to v ní uvnitř. Je to v ní jako jed. Jak jed, Frido, co to povídá? Jak to jaký, to je ten její původ, to... Frido, ty sama si chtěla dcerku, pravda? Chtěla jsem ale vlastní dceru, krásnou, pyšnou, tvrdou Ingeborg, z Rigi, která umí plavat, která umí jezdit pamatuj na koni. Pamatuj se, Frido, můj já to všechno krev. Vím. Aby byla já jako chápu, já, když že to byla není mladá. Ono, ale já tě ujišťuju, Frido. Frido, proč to děláš? No, tak se uklidni. Proč si pořád prohlížíš ty fotografie? Jaký to má smysl? Co bylo, bylo, Frido? Na to nic nezměníš. Není mi ještě 40 let. Frido, já tě mám přece rád.
Stop! Sednout! Zůstaň. Dej to. Vidíš? Pes. A jakou má hrdost. Jdeš pryč, jsem to. Jdeš? Všechno, co tady vidíš, ti patří. Všechno je tvoje. Ale... Nikdy si to nesmíš vzít bez dovolení. V tomhle domě se hrdost cení nade všecko. To nic, Sento. Ta bude naše. Co tě tak zdrželo? No, nic, jen Senta. Proč mi pořád lžeš, prosím tě? Já vím, že jsi byl za ní. A Frido, co zas máš, pro boha, nech toho. O to. Já to tak nemyslela. O to. Se tomuhle řekne. Paradise a... Nesmějte se, kašubáci. Vaše spolužačka Ingeborg k nám přišla z veliké dálky. A například jižní Němci užívají takový výraz. Paradise. Jablíčko z ráje. Vy máte ve svém nářečí daleko větší pitomosti. Kuku. Vstaň, Halere. Narovnej se! Komu vděčíme za dar jazyka? No, kdo je ten velký dárce? Johann Wolfgang von Goethe. Friedrich Schiller. Gustav Reiter. Bratři Grimmové. Adolf Hitler. Ano. Ano, samozřejmě, ale... ještě to není ono. No tak, děti, přemýšlejte trochu. Kdo nás naučil mluvit? Víš to ty? Přece maminka. Ticho! Tady to máte. Mateřština. Ona jediná z vás pochopila princip věci. Za pár let bude mluvit německy líp než vy. To je možný, ale zatím je to přivandrovalec. Sedni si. Stavba věty. A větný rozbor. To si napište velkými písmeny. Diktuji. Co máš k svačině? Svačenka. Dále máš nic? Máš chuť? Ty jsou pana učitele. My to na tebe nepráskneme, že jo? No, yes, ein paradise apple, jak ty říkáš, na? Takhle by ti to, kukačko, nechutnalo. To chce posolit. Sůl.
strašně. To vypadáš. Úplně nové šaty. Co je to s tebou? Kde jsi to udělala? Ve škole. Pojď sem blíž. To nám udělala na schvál. Já se z ní zblázním, blíž. Kašle na nás. Ptal jsem se ty na něco, zapomněla si mluvit? Neumíš nám odpovědět? Já do školy nepůjdu. Jak co? Jak to, že nepůjdeš do školy? Co to povídáš? Já ti ukážu, že nepůjdeš do školy. To je správné. Tak si měl jednat od začátku. Bytý jako psa. Já jsem to pořád uvědomit, říkala, že to mě sedí. Já to věděla. Je to zmije. Ten její původ. To ten její původ a ta její krev. Snad by se takovému zprátkovi ještě neomlouval. A no prostě se nám nevyvedlo. Budeš mlčet, Himmelherrgott! Dobře, krev už neteče. Prosím pěkně, to si sama neudělala. Milka je dobré děvčátko. Seber to všechno, Vando, a odnes. Ano. Tak, co je? Musíš být silná. Silnější než ostatní. Chápeš mě? Já nechci být Ingeborg. To byl její nápad. Zas budeš jako dřív, Emily. Opravdu? Ale ty nám nesmíš dělat nikdy ostudu. Rozumíš? Musíš být hrdá. A nesmíš se dát. Nesmíš ustupovat. Za žádnou cenu. Když oni mi nadávají, že jsem kukačka. Kukačka. No tak ty jsi kukačka, ale jen má kukačka. Jenom moje. Tak. A teď už spí. Spí. Ať se ti zdá něco hezkého. A kukačka už ti nikdo říkat nebude. O to já se postavím. Ano, tati. Sama řekla táto. To je terč. No. Vidíš? Podívej se. Proto musíš mušku vždycky vidět přesně v rýze hlední. No tak zkus. Mužka je zde a rýha hledí je tady. A tam si představ někoho, koho silně nenávidíš. Jasný? No. Frido! Ta holka fantasticky střílí, s tými byl. Vynikající voják.
Dej si pokoj, Otto! Kropke! Taková spoušť. Co to do nich dělo? Absolutní intolerance. Německy už hovoří opravdu velmi dobře. To nemůže být důvod. A doma problémy nemáme. Nevím. Nemá jedinou kamarádku. Snad nějaká citová bariéra. Napřed tu prolomit. Myslím, že by bylo vhodné, pane učiteli, kdybyste jí mohl věnovat maximální pozornost. Maximální pozornost, opakuju. Vaše dcera žije ve Švédsku, že? Ano, ale nestýkáme se. Tak to je velmi rozumné. Přerušili jsme veškerý styk, pane Kukuk, už dávno. Chápu, ovšem, vypomáhá vám delikátně. Posílá balíčky, různé věci. Na gestapu vědí opravdu všechno. Poslušte si, prosím. Děkuju vám. Přeji vám příjemný zbytek dne, Herr Obler. Děti, dva vaši spolužáci opustili na nějaký čas naši vesnici. Sami se přihlásili na opevňovací práce. Žák Mélník se brzy vrátí z nemocnice. Emilie, ty budeš ode dneška sedět v první lavici. A pamatujte si, kdo se povyšuje, bývá ponížen. A koho ponižujete, ten vás mnohdy přeroste tak, že se před ním budete plazit jako ubohý, odporný hmyz. Udavačko, česká kryso. Nechtěla jsem přece nikomu ublížit. Zemřela.
Víte, rozumíš? Jinak to k ničemu nebude. Ještě jednou prosím. Nech už jí, prosím tě, musí být unavená. Odvez mě, nebo mě raní mrtvice. Je strašně líná. No, ale to není pravda. Je líná jak veš. Já vím, že z ní žádná velká pianistka nebude. Nemusí být žádná virtuózka, ale musí dodržovat pořádek, mít zájem. To je těžká věc. V její věku tomu nerozumím, opravdu. Nemá zas tak velké nadání. Ale má, jenže se nesnaží, rozumíš? Kdyby byla neschopná. To mě na ní děsně rozčiluje, vzdoruje, prostě nechce. Kdyby projevila trošku snahy. Nechala si na pokoji a hned hraje líp, tak vidíš. Ano, tady máš aspoň důkaz, samé schválnosti. Nic než schválnosti. Je to ještě dítě, uvědom pěkné si to. Dítě. Pěkné dítě ve 13. Tak co, mistři? Finito? Ano, pane Lagerkommandant, překlížka stačila. Je to mokrý. Musí to schnout do rána. Dobrá. Pašáci, pašáci. Tam venku pro vás připravili něco k jídlu, tak si to sněste. To má být s tím. Skoro šibenčí. Jsem to jako poslední hostinu. Šupáci. Tak dobrou chuť. Tobě taky, Josef. Ty to riskneš. Jo. Stejně to máme spočítaný. Do Vánoc. Možná, že to najde ta polka, až bude uklízet. Já bych vám to poslala. Jsem taky z Čech. Vanda nesmí z domu. Jsem Emílie Fejfarová z Ratimu. Moji maminku taky zavřeli. Máš vercajk v pořádku? Jo. Tak jdem. Proč se mnou nechcete mluvit? Vy mi nevěříte. Milí lidi, posílám vám dopis od dvou našich a pěkný pozdrav ze západního Pruska. Odpusťte, že vám píšu, i když vás neznám. Mám velikou prosbu. Kdybyste se dozvěděli, jestli ještě naživu moje maminka, paní Fejfarová Anna Zrachimovi, nebo sestřenka Fejfarová Božena, číslo popisné 131. Buďte tak hodní a odepište mi co nejdříve. Já už druhý rok nic nevím. Dopis pošlete na adresu naší služebné Vandy. Je to polka a ke mně je moc hodná. Snad toho chci od vás moc, ale jsem tu jinak úplně sama. Frida a já máme pro tebe taky jeden pěkný dáreček. Pojď se podívat. No, pojď, pojď. No. Šlapcima, chýche, fócima. Na tom má největší zásluhu Frida. No, nepláč,
Německá dívka nepláče. No. Uklidni se. Běž a poděkuj paní. Ona to všechno nechala pro tebe vyrobit s velkou láskou. Mohla bych tady zůstat chvilku sama. Tak si tu zůstaň. To všechno patří teď jen tobě. Že nejsi dost objektivní. Koukneme se na hvězdičky? Blázníš na takový mráz? Ale Frido, to jsou hvězdy betlemské. Chceš, abych dostala zápal plic? A když tě zabalím do kožichu? Co se na mě tak díváš? Ach, Frido. Já nechápu, jak můžeš tak nenávidět vlastní dítě. To není moje děcko. A nepij už. Za chvíli bude braniborský koncert. Chceš mi říct něco hezkého k novému roku, Miláčku, že? Ty vážně nechápeš, že se tady je o duši. O duši? Co ty můžeš vědět o duši? O duši, Frido, o duši. Přesně tak. Donutit člověka násilím, to já umím. Smést ho z povrchu zemského, ubít ho, to já dovedu, to není problém. Přinutit ho, aby tě miloval dobrovolně. To je zajímavé. A jinak se cítíš dobře? S tebou? Je mi krásně. To je moc dobře, Otto. Ale dej pozor. Člověk si někdy myslí, že je prostě pánem situace, ale doopravdy jim není. Zapni rádio. Milá Frido, člověk si musí aspoň v něčem uchovat nějaké krásné ideály, něco čistého. Jinak bych v té špíně prostě cítnul. Co to hrajou? Soumrak bohu. Co asi znamená ta změna? Emilka! Słyszysz, co grają? Niedługo skończy się wojna, przegrywają. Ty wrócisz do swojego domu, do mamy, a ja do Tarnowa, do swojego chłopaka. To jako sen, Wando. Kochana. Ona. Emilka. Może byśmy coś zaśpiewały, co? Coś swojego, kolędę, dobrze? Przybierzeli do Betlejem, znasz? Przybierzeli do Betlejem. To czeska kolęda. Nie, to polska kolęda, nasza. Nie, to jest czeska kolęda. No to śpiewamy. Przybierzeli do Betlejem pasterza, grają skocznie dzieciom te Chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ano, prosím. Pošta. Proč to nehodíte do schránky? Dopis je z protektorátu Bremen und Beren pro vaši službu. Okamžitě ho přineste dovnitř. Emilie? Běž do svého pokoje. Hi, Hitler. Prosím vás, nevíte, od koho je ten dopis? Počkej, děvče. Odesílatel. Fejfarová, tak nějak. Pojď, milý, doděláme to. Sedni si. Je ti něco, milý? Dej si pozor. Příště tě pošlu rovnou na gestapo. Místo Vandy. Co to děláš, milý? Milý, kam jdeš? Emilie! Emilie, vrať se! Vrať se? Okamžitě se vrať, Emilie! Na? Jsem to, na? No a drž! Jsem to? To máme dítě. A sama se to naučila. Představ si, nikdo jí k tomu nenutil. Ohromná vůle. Faustovská vůle, moje dcera.
ses nebála. Chtěla bych se převléct. Můžem. Převlékni si, já počkám. Pravá německá ocel. Volker zieht zurück. Sie verkündigt den donnernden Schall. Da blickt sie hinunter mit liebendem Blick. Es kommen die Wasser all. Sie rauschen herauf, sie rauschen nieder. Der Jüngling bringt keines wieder. Tak tohle je němčina, miláčkové. Sedmice. To všechno dokázala za jediný rok. Přestávka. Je opravdu neobyčejně nadaná. Pro sedlic je jí škoda. No, nebude vždycky jenom sedlic. Ale vás je mi líto, herr Oberlehrer. Já vám nerozumím. To není tak těžké. Vy jste profesorem řečtiny na univerzitě v Královci. To už je dávno. Nestěžuj si. Herr Oberlehrer, měl bych zájem o soukromé hodiny pro naši Emilii. Přál bych si hodiny na vysoké úrovni. Kolik by to stálo? Říše ducha se nedá přepočítat na peníze. Ta je věčná. Ale já myslím, že kousek kolbásy nebo doutníček by taky přišel vhodné. A jakou výuku jste měl na mysli? Praktickou výuku. Angličtinu, pak hodiny klavíru. Hlavně hudba. Hudba. Je to zvláštní, děvče. Ptal jsem se jí, proč si nehraje s ostatními dětmi. Víte, co mi řekla? Hmm? Já nemůžu, já je musím pozorovat. Hmm. Tak dobrá. Emilie. Nálet. Vem termofor, jdeme do sklepa. Mili, tak se bouhni. Mili, no pomoz mi. Mili! Mili, okamžitě se vrať! Komandant? Počkej tady, Emilko. Shut up!
mělo být. Co je Knopke? Jak to, že je tady? Víš, co mě sem zakázali sem pouštět? Asi něco doma hrlá do firmy. To, že byl ten dál. Milí, co pak se stalo? Co pak je, holčičko moje? Milí, milí. Kropke! Auto! Do nás nepleť, ty šprtko, my se o tebe taky nestaráme, zalez. Kluci! Tak dobře. Nechte toho, kluci, já se bojím. Puste mě dolů. Kluci! No tak kluci! Vy chcete tvrdit, frau Melník, pokud to dobře chápu, vy chcete tvrdit, že má dcera je podvodnice? Že taky lže? Ne. Já bych vám to ani neradil, milá pravdelník. Ne, to ne, proboha, to ne, já nevěděla, já. Herr komandant, vy nás přece znáte. Manžel je v SA, chlapec Vájot, je to dobrý chlapec, ten no, to by je to nádherné. Určitě neudělal. Když má tak vynikající vlastnosti, patří tedy na frontu. Dnes mnoho mladých lidí dobrovolně jde na frontu. Myslím vás, to nejde, Freddy, to je ještě dítě. Dítě? Tohle udělalo to vaše dítě. Kdo tyhle šaty zasral? Kdo? Já nebo vaše dítě? To nic. Kdo to zasvinil? Ne. Kdo? Nezlobte se, já to vyperu, vyžehlím a šaty budou jako nové, jenom mě prosím vás neberte Freddyho. Dejte pokoj, prosím vás. Neberte mě moje dítě, prosím vás o to. Neplačte mi tady, frau Melník, já se zi nemám rád. Já bych mohl udělat výjimku pro vás. Pro vás. Všechno to vyperte, spravte, ať je to zase v pořádku. To přece není možné, ano. Tohleto. Ano. Zde. Tady, herr komandant. Tady. Ano. A nemyslete si, že tu práci budu chtít zadarmo? Jen za dobré slovo, to ne. Ano. Dostanete jídlo a něco k tomu. Ano. Ale peníze ne. Peníze kazí. Dobré lidské vztahy. Hudba, to je říše duchů. Půjď do ní jemňouce. Jako když bublá potůček. Thank you.
Chceš mi něco říct? Co koukáš? Koukej. To je to velký potěšení. Uklízet po tobě ten svinčík. Herr Oberlehrer. Já jsem vždycky strašně záviděl každému, kdo uměl hrát na piano. Je skvělá. Trochu jsme to dnes protáhli, herr Kukuk. Berte si, ještě koněk. Děkuju. Řekl bych, že k nám chodíte zřídka, měl byste chodit častěji. Máte nadanou dceru, herr Kukuk. Být jiná doba, poslal bych ji někam do Švýcar. Do penzionátu pro šlechtičny. Musí z hůru. Ne, herr Oberlehrer, to já s ní mám daleko serióznější plán. Dokázali jsme neuvěřitelné, herr Kukuk. Víte, já jsem tomu novému učení nikdy moc nevěřil, ale jedno má strašlivou pravdu. Rasa to je osud. Zní to možná paradoxně, ale je to pravda. Ta vaše dívenka je víc Němec než my. Frido, ještě klíčky. No, tak dej pánovi. Tak, hodná Frida. Tak, holčičko. Nedá se nic dělat. Nesmí se na mě zlobit. Tak. Tady ti zle nebude. Jídla tu máš nejmíň. Na 2 měsíce. Omluv mě. Už musím běžet. Spolužáci, milí, jdou na smrt a jsou to ještě děti. Tak co? Ty se s nimi ani nerozloučíš, třeba padnou. Thank you.
Opakuji. Na boční koleji je přistaven repatriační vlak s jinými vagony do Jugoslávie, Dánska, Československa, Francie, Holandska, Belgie, Sovětského svazu a Polska. Děkuju. Borkomando, Amstelveen, Nederland. Rod von Tamara, Gover. Taky ne? Servus, Greta. A tahle by byla lepší? Sekira motika pilka líta tu osmě, tam trblinka, sekira motika pilka teč, už skočáci už jsou teč. Nechte nás na pokoji, ať se můžeme najíst. Jsi nějak nervózní. Osoby, které teď budu říct, se dostaví k identifikační komisi. Julius Thurston, Alain Ledoux, André Costa, Filip van Haan, Josef Abrančík, Piotr Artyšev, Paul Kosár, Josef Šidlovský, Karel Novák, Ištvan Darvaš, Rudolf Hoffmann, Emil Bergner, Stanislav Nikolájevský, Anton Verga, Tom Berger, Ferdinand Androš, Karl Kramer, Imre Böfi, Josef Vládek, Vák Šizich, Vladislav Havlík, Ištván Varga, Zbigněv Romanský, Sáša Dunajevský, Hans Kuchner, René van den Berge, George Simon, Ramon Sanchez, Vladimír Kuzněvtov. Josef Abramčík z Króne, průvodčí, katolík, Němec. Zproštěn vojenské služby, provrozenou vadu dolní končetiny. Dcera Emílie, 15 let. Kam? K sestře Nadit. Byl jste členem nebo funkcionářem NSDAP, SA, NSKK? Ne. Byl jste vězněn? 2 roky. Červený? Ne, mě politika nikdy nezajímala. Zelený. Prostě já... Hodil jsem kus chleba do vagónu s vězni na stanici v Bernau. Byly tam hladové děti. Ve 42. vás pustili? No, pustili ne tak docela. Přeřadili mě jenom na jiné speciální nucené práce. Můžete to nějak upřesnit? Vyráběli jsme prostě malinké součástky. Já nevím, čemu vlastně byli. Kde? V Ostrodě. Ukažte nám, prosím, ruce. Pořádku. Přijďte zítra, pane Abramčíku, my si to zatím ještě všechno prověříme. Ještě něco? Kdyby to šlo. Já bych vás moc prosil, dcerka je totiž dost nemocná, ona je slabá na plíce a sestra nás čeká už zítra. Že by ji vzala do hor, je moc nemocná. Jestli mohu prosit... Dobře, tak si počkejte. Nejma Brámčík.
Děkuju. Pan Abramčík. Pořád. Děkuji vám. Karl Barky, dělník, 30 let. Kamarádi! Turov! Mér! Zvaju Firci! Kamarádi! Mér! Turov! Zvaju Firci! Máte povolení pro celou západní zonu, pane Abramčíku. Děkuji. A vedle dostanete něco na přilepšenou procenu. Děkuji vám. Děkuji vám. A šťastnou cestu. Děkuji. Kde je to děvče? Já nevím. Mili! Mili! Nehledáš náhodou tohleto? Emilie! Co se děje? Tak to je! Udělej to sám. Co se děje? Kastner. Co je? Nechceme mít kvůli tobě žádný potíže. Táhni! Já jsem Skrone. Táhni! Já jsem Josef Abramčík, Skrone. Nechte mě! No tak táhni, povídám! Co chcete, to je omyl? Ty pryč! Co chcete? Táhni! No co vlastníte, ne? To jsem Josef Abramčík, Skrone! Emilie! Tak pojď.
Tak pojď, tady máš maminku. Zapomeneme na všechno, uvidíš, všechno. Vrátíme se domů, k nám. Dáme si všude samé záclonky, kytičky. Emilko, co budeš chtít? Ty je máš, nestratila si je. To jsem. Věděla jsem, že tě ochrání. Už jsem se bála, že se neuvidíme. Děnko moje. To nic. Čas všechno zahojí. Otevři okno. Naše zvony. Bože, to je krása. A je po válce. Ano, maminko. Já vím.